Zdravím vás u videa, kde si zhrneme nový týdenní bonusy. Tak, jako první, co bych tady zmínil, tento celý týden je moonshinersky založený. Takže můžete očekávat bonusy do moonshinu. A teďka konkrétně, jaký teda vlastně jsou. Tak, pokud splníte story, misi za moonshinera nebo bootlegger misi, tak dostáváte dvakrát ohodnocení v dolarech a dvakrát tolik XPček. Potom, pokud chcete vydělávat na Moonshinerovi, na těch dodávkách alkoholu, tak teďka je největší čas, nebo no, nejlepší, největší čas s tím začít, protože všechny ty payouty tady z těch dodávek jsou zvýšeny 1,5x, takže za to třeba já často dělám, nebo já snad jenom dělám Berry Cobbler Moonshine. Ten normálně stojí 226 dolarů, teďka stojí 340. Takže uděláte 3 dodávky a máte 1000 dolarů, což je úplně super. Tak potom přejdu k dalším věcem. Pokud uděláte 5 revenue roadblocků, pokud je vyčistíte, tak dostanete nabídku 40% dolů z novických a promising, což je ten rank 10 moonshineu, věcí vašeho výběru. Takže něco z věcí do 10. levelu pro Moonshinera. A jako další ti z vás, kteří mají už vyšší ranky v tom Moonshineu, kteří jsou třeba na 20, tak dostanou nabídku na 40% dolů z Established nebo Distinguished Moonshiner věcí. Což jsou ty od, tuším, 15. 20. levelu. Taky pro ty, kteří ještě Moonshine nemají a chcou začínat, tak teďka sundal Rockstar cenu o 5 gold barů, pokud si budete pořizovat tady tu roli. Pokud si budete pořizovat Moonshinera. A to platí od, no vlastně od pondělka, kdyby to, teda od pondělka, od úterka, kdy tady ty bonusy začínají, až do 3. května, což bude asi zase to úterý další týden. Jo, pak taky máme zase Fast Travely Free, což je super. A mně se teda strašně líbí, když jsou Fast Travely Free, protože já to využívám extrémně moc. A potom taky, pokud chcete relokovat váš moonshine, to znamená přemístit chatu jinam, tak je to bez poplatku. Tento týden to máte zadara prostě. Taky já jsem to teď někde přejel krucina, ale jo. A tento týden máte 10 máš refills zdarma, to znamená takový to, když odvezete dodávku moonshineu a chcete založit novou výrobu výpálenky, tak 10x to máte teďka zdarma, takže tento týden to využijte na maximum, protože z toho máte i ty double payouty, nebo double ne, ale 1,5x. To se extrémně vyplatí. No a pokud navštívíte benefits menu, tak byste měli získat 30% slevu na nějaké pončo podle vašeho výběru. Jo, a ještě v poznámkách má Rockstar uvedeno, že ten kupon můžete dostat někdy během 72 hodin potom, co navštívíte benefit menu. Takže já ho jdu navštívit. To benefit menu by mělo být
Tuším, tuším. Tady? Přesně tak. Benefits. A teďka, jestli tyjo... Chcem se podívat, to by mělo stačit. Jo, a tady je vlastně taky ukázány to, co jsem zmiňoval. 5 gold barů dolů z toho, když zakládáte Moonshinera, 10 mash refills. A tady jsou ty bonusy, jak jsem říkal, 1,5x payouty. A dvojitý roll XPčka. To je pohoda. Toto, jo. A pak samozřejmě každý týden, tak jsou nový hadry, limitovaný, který si můžete zakoupit. Tady máte zmíněný třeba Ortega Vest, Raccoon Head, to je tady ten klobouk z Mivala. A plno dalších se vrací do Wheelers, Revsons and Co. Katalog. Tady mají chybu. Jo, dobrý, takže já bych řekl, že super úplně. Třeba si někdo vybere i z těch limitovaných hadrů. Já teda nevím. Jo, samozřejmě pokud se chcete mrknout, co je za limitovaný hadry, tak musíte najít nějakýho Taylora. To je krejčí a u toho můžete to projíždět i v katalogu, mělo by to jít i tady mrknout, co je limitovaný, ale tady to neuvidíte. U krejčího si ty hadry rovnou vyzkoušíte a vidíte, co na sobě máte, nebo co vlastně budete mít. A tady v katalogu to logicky nejde, že? No, tady jsou outfity, ale předpokládám, že outfity žádný nebudou limitovaný, že ty jsou furt, ale tady máte. Toto je limited stock, toto je ten raccoon head. A jo, pak tady není nic limited, tady taky asi ne. Tady taky ne, jenom tam je more options. Tady taky nic, nic. To vypadá, že ty limited věci jsou už vždycky na začátku úplně. A tak, tady máme kód, ale tady teda nic nevidím. Tady buď limited nic nebude, nebo to nebude aspoň na začátku. No, nevypadá to úplně. A jo, toto nic. Third waste, jo, tady nic není. A tady začínají vesty. A vidíte to, že ten limited stock, nebo co je limited stock, tak je vždycky úplně to první. Oni to dávají na začátek. Což je super za mě, protože takhle si toho aspoň rychle všimnete a nemusíte prolistovat úplně všema věcma, co tady jsou. Ale vesty jsou, vypadá všechny ve výprodeji. Tak, tady taky v šatech nic není, limited, ale tady pants, gatě, tak ty jsou, ty první jsou limited. Dobrý, celkem dost toho tady mají, boty, v těch nic není limited. Jako plno boty tady, že to má more options. No, to bylo plno věcí, to prostě rozkliknete a vidíte třeba různé barevné variace. No, jenomže teď to nevidíte, protože nejsme u Taylora, na to musíte být přímo u toho prodejce, abyste si to mohli zkoušet. Já to tady jenom tak rychle listuju, aby jsme viděli, jako co je vlastně teda v těch limited věcech. Tady vidím, že je limited. Pelt half chaps, takže to je z nějakých těch
A v nějakých... No to z nějakých kůží, z nějakých zvířat. Jo, tady píšou Finest Fox and Coyote Pelts, takže z lišky a z kojota. Je tak nějak namíchaný dohromady a ušitý. No, rukavky tam nebyly žádný. Tady ty motýlky, nebo co to je, ty různé šátky na krk, ty taky nic. Čandy taky nic. Jo, tady už asi nic, bych řekl. A jo, ve výprodejích jsou nějaký emoty a dokonce tady nějaký free emote, tak na to si dávejte bacha, když tak si nějaký ty emoty vemte. Protože když je tady i nějaký free, tak proč ho nebrat, že? Jo, tady dost jich je free. Tady já nějaký z toho už mám a tady tyhle, tyjo, tady taková obrovská řada emotů je free. Celý jedno pole. Tak to si nezapomeňte nakoupit. To ještě já jsem se do toho mrknul, jinak ani já bych si na ně nevzpomněl. No, tak to je dost, že jsem se na tom vůbec podíval. Jo, a tady už jsou věci z rolí, ale tam nebude žádný limited stock. Takže dobrý. Já si teda hadry nechám ty, co mám. Toto jsou tohodle současného Outlaw pásu. Pětky a mně se to hodně líbí. Takže já si tady ty věci nechám, ale určitě mrkněte do toho, co je limited. Ale hlavně si to běžte prolistovat, jak jsem říkal, k Taylorovi. Protože tady neuvidíte ty věci. V katalogu to projedete, ale neuvidíte. Ale tamhle je dýr. A tady je trojkový dýr a tamhle trojkový bug, takže to chci nějak vzít dohromady. Tak, a mělo by to být. Měl bych mít oba teďka. Tak, nádhera. Ještě si pak skočím pro tu srnku. Takže úplně luxus. No a tady já se s váma rozloučím, to bude všechno pro tohleto video. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když mi hodíte like a třeba i odběr. Já vám moc děkuji za sledování a za vaši podporu a uvidíme se zas u příštího videa. Tak čau.